V sobotu 21. října se od 15 hodin konal druhý benefiční koncert hlineckých rodáků v kostele Narození Panny Marie v Hlinsku, nazvaný Hudba starých mistrů a renesanční fanfáry. Slavnostní koncert byl závěrečnou částí 9. ročníku uměleckého festivalu Setkání Hlinsko 2017. V programu vystoupili rodáci z Hlinska, kteří vystudovali hudební umění, ať už na konzervatořích v Praze, Pardubicích, v Kroměříži, ale i na Akademii muzických umění v Praze či Brně. V současné době úspěšně působí na hudební scéně u nás i v zahraničí a mnozí z nich předávají svoje umění další generaci jako pedagogové na základní umělecké škole v Hlinsku, ale i jinde. Účinkujícími v programu koncertu byli i další hudebníci z řad nadaných hlineckých dětí i mládeže. Po velmi dobrých ohlasech po prvním koncertu rodáku před 2 lety se Centrum Jana 23. rozhodlo na přání veřejnosti uspořádat jeho pokračování. Posluchači čekal velmi kvalitní program, svědčila o tom již jména všech účinkujících. Návštěvníky její hudba dokázala potěšit a pohladit na duši, zvláště v prostředí umocněném chrámovými prostory. Veřejnost si mohla vychutnat vystoupení žestového souboru, ve kterém účinkovali Martin Homolka, Martin Pavliš, Lukáš Daněk, Ondřej Jehlička, Štěpán Černý, Dominik Adámek a nemocného Šimona Pavlíka zastoupil učitel ze základní umělecké školy v Chrudimi, Roman Fischer. Jako solisty jsme mohli slyšet Ondřeje Kozderku ve hře na housle, talentovanou žákyni základní umělecké školy v Hlinsku Teresku Lidmilovou ve hře na příčnou flétnu s doprovodem paní učitelky Lucie Papežové ze ZUŠ v Hlinsku. Chrámové varhany rozezvučil varhaník Josef Plíšek a nechyběl ani zpěv komorního souboru pod vedením Libora Knotka. V něm vystoupili kromě pana Knotka také Martin Pavliš, Aneška Peregrinová a Jaroslava Ondrová. Kvalita vystupujících umělců opět oslovila širokou veřejnost, která si setkání s rodáky nenechala ujít. Velmi dojemnou tečkou v závěru koncertu bylo za potlesku všech přítomných poděkování panu Bohuslavu Zavřelovi za jeho celoživotní oddanost lásce k hudbě, který věrný svým dechovým nástrojům, hlavně trubce, rozdává radost celým srdcem nejen z kůru farního kostela v Hlinsku a ve Studnicích, ale s hlineckou kapelou i na různých akcích pro veřejnost. Všichni umělci vystupovali bez nároku na honorář, výtěžek z dobrovolného vstupného bude věnován na dobročinné účely. Festival se konal pod záštitou radního Pardubického kraje Pavla Šotoly za podpory města Hlinska a rovněž za podpory mnoha sponzorů a dobrodinců, kteří si nepřejí být jmenováni.